Ahoj, já jsem Maki a vítám vás dneska jsem dalšího Tycoonu, to School, máme druhý part a už jsem přišla další věc, co tady je. Samozřejmě mám nějakých 6,5 tisíce, ale mám prvního učitele. Tady si můžu najímat buď studenta nebo učitele, ten učitel mi dává víc, sice jo, stojí jednou tolik, ale mě jde to vlastně v podstatě na stejno, bych řekla, ale mám učitele. Běhá tady jak blázen, řekla bych teda jiný slovo, jo, ale to je trošku nevhodnější. Ale bylo mi řečeno teda, že mám kupovat tyhle ty a že ty mi taky vydělávají. OK. Tak jsem na to vcelku zvědavá a vypadá to, že OK, za 4 tisíce to je nějak drahý. Možná bych si mohla koupit dalšího OK, další tři lidi. Je hustý, to se mi fakt líbí, že každý vypadá jinak. Fialovej, modrej a takový rozčepířený, OK. Teda, musím uznat, že nevím, jestli jsou hezcí, jo. Vypadají totiž jak já, což jako ta postavička, myslím, ne jako já. Takže nemůžu to posoudit, tak doufám, že mi budou vydělávat, protože by se mi to celkem hodilo, co si budem. Samozřejmě. Dobře, můžu jich mít jenom 6, dobře. Nechám to teda na 6. Janitor. Teacher assistant. To vypadá zajímavě. OK, já budu, ale vypadá to, že asi vydělávají. Tím pádem jdem pořídit další lavici. Ať můžu najmout dalšího. Čím víc lavic, tím víc učitelů. Tím víc peněz. Musíme ekonomicky na to. Ne, to bylo vtip lidi. Za 5 000 jako fakt. Teďka nevím, jestli je výhodnější kupovat. Když bych koupila ty nejlevnější lavice, tak mám víc lidí. A když budu mít víc lidí, tím bude víc peněz, takže si budu moct dovolit ty dražší lavice. Jestli mě chápete, jak jsem to teďka myslela. Takže to jdu udělat. Sice jo, musím si koupit ještě teda ty učebny, co si budu. Takže si jdu koupit. Tady nestůj. A myslím, že si můžu koupit ještě jedno. OK, 7 ze 7, pecka. Takže chlapci, holky, nevím, kdo teda je všechno, tak mi hezky vydělávejte. Já si tady vezmu Ačka a jdem teda koupit nějaký ty věci do té učebny, nebo co to je za učebnu, nevím. A ať máme víc peněz opět dál. Takže tam musíme doběhnout. Tohle je fakt takový otravný, že tam musíte běhat jak ty blbci. Co si budem? To by mě fakt nebavilo. Sice jo, v každý většinou škole, když jste starší, tak musíte ne... Proč tady něco za nula? Zajímavý. Uhu, hustý. Ale já chci ty děti. Tak tahle lavice je kruto přísná. Vydělej mi 3 000 a já si to koupím. Pecka. Dobrý. OK, tahle ta katedra je teda hustá, ale musím říct, že kdybych seděla tady a vyučovala, tak tedy ty vpravo vůbec nevidíte, takže by to bylo asi nejlepší místo na taháky, když byste psali testy, teda kdo používá taháky. Nechci pohoršovat, nedělejte to lidi, je to neslušný. Myslím si, že já jsem... Jo, nekecám, teda. Takhle ještě jsem nic neřekla. Taháky jsem měla třeba napsaný, ale nevyužila jsem je. Možná, to si už nepamatuju. Ale většinou ne, takže lidi, radši se to neužte a nemějte taháky. Nebo když už, tak nepoužívejte. Mě vždycky strašně pomáhlo, že když jsem si něco napsala na papír, takový to tahák, tak pak jsem to nepoužila, ale tím, že jsem si to napsala, tak to bylo mnohem příjemnější a líp se mi to vlastně učilo, nebo víc jsem si to pamatovala. A tady vzadu by asi taky byly dobrý táhky. Teda pokud by nechodili mezi jako váma, to dělají dost často, asi by mě to nebavilo. A tohle světlo je celkem hnusný. To červený. Já budu chvilku vydělávat, takže se vrátíme za chvilku a mohla bych si zase koupit, že nějaký ty lidi třeba. OK, pořídila jsem si další učitele. Máme jich už 12. Řekla bych, že tady se asi budou učit učitele. Učitel bude učit učitele. Jo,
Zní to logicky? Ne, ale já si myslím, že by to tak bylo, protože tady strašně moc těch učitelů a žák žádný. Jinak už to stojí 5 000, což je jako už drahý. Už drahý, což už se mi nelíbí, ale to nevadí, nevadí. Ale krásný zvuk dveří, ten, to je fakt krásný poslouchat. Já si, ježiš, ten je ošklivý, to je spíš nějaký učitel praktický výuky, by řekla, takovej ten třeba řezbáři nebo něco takového, kovář třeba. Asi klasický učitel by takhle nevypadal, nebo jo, vypadal, ale by, vypadalo by to fajn divně. Divně. My si jdem pořídit další učebnu, ať nám to stojí trošku zase méně, protože tady mi to už stojí 6 000 a 5 000 nebo něco takového, 6 možná taky už, což už je to trošku kapánek jako dražší. Tělocvičnu ještě kupovat nebudu, koupím si radši zatím tyhle ty levnější, jako koupím si tuhle kravinu, chápete to? Ok, nevadí, koupím si tohle. Další učebna. A nejradši bych si koupila dalšího učitele. Já jich můžu mít jenom 15? Sakra. Koupila jsem jenom 3 desky. Ok, nevadí. Ty 3, teda těch 15, nebo kolik jich mám, je taky dostačující. Hezky to tady už pobíhá, takže je to takový, jak to říct, plný života. Plný života. Plný... Ježíš, tak tohle je hnusný. Teďka nevím, jestli tohle to je ženská nebo chlap. Lidi, ženská nebo chlap. Napište to do komentářů. Fakt by mě to zajímalo. Jaký máte hezky na to názor? 2,5, tohle bych mohla koupit. Ježíši. Lidi, kdybych měla vám říct, co tohle to jako všechno znamená, tak nevím. Fakt nevím. Tohle je sodík. NA, to si pamatuju. Teďka, až to blbě. Myslím, že tohle je nebo tohle je sodík. Ne, tohle je sodík. Tohle je 100% sodík, ale možná draslík, ty jako vápník, magnézium, titánium, železo, boron, myslím, že tohle je, vzácní plyny. Jo, lidi, když se to učíte, je vám to úplně k ničemu, ale neříkejte to nikomu, fakt to nikdy nepoužijete, teda pokud jdete na nějakou školu o fyzice, chemie, jakože nějaký jako rostliny, zvířata, něco takového, tak tam to určitě budete používat. Jinak, kdo chce bejt, já nevím. Teďka mě napadá, co byste chtěli bejt, jo. Ale něco jiného, než jenom takovýhle odborné věci, tak to fakt nepoužijete. Ale celkem jsem z toho měla dobrý ty známky, musím říct. A tohle to je rtuť. HG, to si pamatuju podle mamky. Teda ne, že by se tak jmenovala, jo, ale dala mi takovou hezkou pomůcku. Takže to. Ok, tahle ta učebna se nám hezky už taky začíná rýsovat, co si budeme. Já bych si možná mohla dojít tam pro tu svoji, jak to říct, moji pracovnu. Pro moje penízky, takže mi dejte chvilku a já to seberu a zase něco koupíme. Mám 15 000, trošku jsem si teďka čekala a celkem mě zajímá, co je tohle. Neříkej mi, že bude dávat další. Nebo tady bude napsat, oh, ona mi bude dávat i další, ok. Hustý, teda za 45 litrů, to už kupovat nebudu, Teda ne, určitě teďka, protože ten takový je fakt obří, co jsem si tak četla. A myslím si, že to máme hodně na dlouho. Já si myslím, že bychom mohli jít koupit třeba tu... chce se mi teda už do té tělocvičny, ne, tělocvičnu bychom si mohli nechat naposled možná, protože tělocvična, tu jsem milovala, fakt milovala. Teďko ne, to nemyslím špatně, fakt jsem ji měla strašně ráda, takže jdem si pořídit tohle. O, knihovna. Knihovna, lidi, byli jste někdy ve školní knihovně? Já asi jednou. To jsem si počítala knížku, že ji fakt budu číst. Po měsíci jsem jí vrátila a neotevřela. Takže ryb knížka, nečetla jsem jí. Jinak asi jako v klasické knihovně jsem si počítala asi dvakrát knížku a dočetla jsem si tak do 3. kapitoly a stejně jsem to odložila, nevím, prostě já nejsem čtenářský typ. V životě jsem přečetla tak... Počkejte, 1, 2, 3, 4, 5... Tak do 10 knížek určitě, o 7 vím, do 10 bych řekla, jakože když jsem byla malá.
Jinak teďka tak za posledních 5 let jsem přečetla tak žádnou. Možná, myslím si, že žádnou. Myslím si, že žádnou, nevím, no já prostě nejsem čtenářský typ. Jako jo, mrzí mě to, ale zase na druhou stranu ani ne. Nevím, nikdy mě to nelákalo. Teda není na tom nic špatného, kdo má rád knížky, protože vím, že hodně děvčat ode mě tak má hodně rádo knížky. Pardon, že já ne. Nejsem prostě typ na knížky. Pardon. Já bych strašně chtěla, jako lidi super, že mi tady běhají, vidím tady, že asi toho fialového tady mám jenom jednoho, ten byl úplně první. Sezbíráme si peníze a chtěla bych si možná koupit zbylý ty 4 učitele, co tam další mám. A to bude asi můj cíl zatím. A možná bych ještě mohla do té knihovny něco ještě dokoupit. Nejdřív ale koupím ty učitele. Bře stále stojí jenom takhle málo, takže super, mám jich 19. Chtěla bych to možná ukončit tím, abych jich měla 15, teda 20. 20, jo, 20. Ok, než tam dojdu, tak se mi něco zase připočítám. Hezky vy mi tady běhejte, jak šílený, trošku jak kdyby tady byla nějaká panika nebo něco takového, mi to připomíná, jo. Slevy v Kauflandu třeba. Ne, fialový jsou dva? Ne, jenom jeden. Tak se mi to zdálo. On dělal piruetu, nebo se mi to zdálo? Ok, nevím. Ok, máme zbytek knihoven. Ok, za tu 10 to už nekupuju. Já se jdu podívat, jestli tady mám ok, za 6, tak se počkám na těch 6 000 pecka. Máme krásnou další stůl a židli. Další lavici, lavici jsem chtěla říct. A 20. učitele, který tam je úplně zbytečný, protože nemám ty žáky. Celkem mě zajímalo, jak by chodil ten žák. My jsme si taky pak mohli třeba pořídit jednoho, dva, že jo, víc ne. A já to tady dneska ukončím, protože musíme se šetřit, co si budem. Už to vydělává jako líp, ale mohlo by to být ještě lepší. A to se nebude v dalším dílu, takže my se vidíme u dalšího videa. Proč mám 21? Tak jo, jsme to trošku překročili, to nevadí. My se uvidíme u dalšího videa, takže se mějte krásně a čus.